Následující video nemá za cíl nikoho zesměšnit či urazit, ale tak sranda ne. Nádherný to den, tévle kdybych tak uměl parkour jako oni. Hej ty, nechceš naučit parkour za peníze? Ty já rád víc jak parkour. No chci umět parkour tak na, rozbil jsem kvůli tomu 3 prasátka žáč, měl si rozbít 4, pak bych ti dal slevu 1 koruna česká, fajn, tak co mám udělat? Hele, když vyskáčeš sem na strom, dám ti i figurku tady v Minecraft zdarma, fajn, to nezní tak těžce, jdu na to. Kurde trans, spadl mi mobil a já taky, hehe, máš mít pojištění na parkour. Nevzdělaná opice, haha, ale máš ještě 2 pokusy. Haha, kecám, máš už jen jeden, nemám na tebe celý den čas, leda že bys zaplatil 6000 korun českých, to bych ti nějakou minutu na to mohl najít. Nedobré, já to zvládnu radši. Tak dělej ty ptáku v ohniváku, však jedu. Dej mi času trochu, do píče spadlo mi to, haha, máš mít pojištění na diskonek, haha, to není vtipné, spadlo mi to reálně. Jo, o reálných věcech vím svoje, třeba že za zhlédnutími jsou reální lidé, nechápu, co proti mě lidi pořád mají, však jsem se jim omluvila, umím parkour líp jako ni, vole, potřebuju se soustředit, tartatarko půl živelníku, fakt nerušme, bo tě pes hryzne do kule levé, tak promiň. Nebudu se dívat na to, jak si zlomíš záda, ale mohla by to být prdel. Třeba budeš padat 200-kilometrovou rychlostí a uděláš parkour pát rekord a já pak zjistím, že se mi to vydalo na YouTube samo extbu, co budeš točit jako další video. Nevím, asi jim vydám tento parkour. Neboj, já taky nevím, co jim vyjde, vždycky jsem překvapený sám a to dost. Tak to máš asi dobré, co ti na to říct, fakt, tévle mám to. Zvládl jsem to celé, oky, tak jelikož si spadl, dám ti figurku jen s jednou nohou, na dva nemáš ještě talent a musel bys to PRESKAKAT ještě jednou celé, to si děláš prde. Na to ti seru boom zvonec a píčovinám konec. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, sdílení a zaspamujte tím kamarády. Bum ne teda a